ti právě natáčím tento vlog. Nevím, co se to sakra děje. Každopádně dneska je čtvrtek, asi zhruba půlnoc. A Miguel mi právě řekl, že zítra odjíždíme, nevím, kolem 5., 6. hodiny. Někam, vůbec nevím kam. Ani nevím, jako, co si mám reálně zabalit. Už jsem si tady něco jako zabalila. Řekl, jak nějaké letní věci. Tak je něco jako než do zimy, ale kdyby ti byla zima. Takže já přemýšlím, možná, že já jsem strašně jako mluvila o Belgii, že bych, já už jsem byla v Belgii, nebyla jsem v Bruselu, tam jsem se chtěla vždycky podívat a taky jsem se tam chtěla podívat na pláž, takže možná tady tohle, nebo mě ještě napadá Amsterdam, něco, co je prostě blízko od Lucemburska a o čem jsem teďka nedávno mluvila, tak jsem zvědala. Každopádně spíš mě stresuje, co si mám jako zabalit, ale už teď vím, že nebudu vůbec vyspaná, protože je fakt jako půlnoc a třeba o 5 máme vstávat. Pomoc. Jdu spát a zítra každopádně budu natáčet. Dobré ráno, je právě 5:38 a já jsem se zbudila. Za tak 10 minut odjíždíme. Miguel ještě spí a už teď to nedávám, protože nejsem zvyklá vstávat. Dobré ráno. Dobré ráno, já jsem sice pozdravila, ale já jsem nakonec myslela, že půjdeme třeba nějakým letadlem nebo tak něco, ale my jedeme do Paříže rychlovlakem. Já to asi pochopím až, nevím, tak za 2-3 hodinky, až tam budem. Mám radost, protože já jsem nikdy v Paříži nebyla. A víte co, zítra máme výročí 2 roky, což je... Já nemám slov, já ještě spím. Pajla. Co? Jdeme na ubytko, já jsem celou cestu prospala, půjdu se nějak namalovat, ať vypadám jako člověk a vyrážíme do centra. Bienvenue à Paris, Christina. Si. Si. No. Like with this palm behind you, look like that you are in... Mallorca. Yeah. Tropical island. Takhle jsme dopadli v Paříži, ještě není check-in, takže jsme nemohli jít do našeho pokoje, já jsem se rychle trošičku namalovala na záchodech. Mám jen tohle, protože jsem si zapomněla deštník, takže teďka půjdem někam koupit deštník a doufám, že přestane pršet. Protože není až tak dobré počasí, tak jsme v galerii Lafayette a díváme se na to, co si ještě nemůžeme koupit, aby nás to motivovalo do budoucna samozřejmě. Přesně tady tuhle kabelku se jedno koupím. Já si myslím, že za poslední měsíc jsem byla tak v 5 zemích se zeptat, jestli nemají bronzující kapky od Drunk Elephant a tam v ním se poru, takže se tam jdem podívat. Tak hádejte co, ani tady je nemají, jako někdo mi napsal, ať to koupím online, ale když je to vyprodaný, ach jo. Tadam, tadam, tadam. Jako ono je sice zataženo, ale může být třeba tak už přes 20 stupňů a je fakt už teplo. A tento svetýrek je mega teplej, takže vzdělávám. A za chviličku půjdeme do Louvru se podívat. A viděla jsem někde na TikToku, že jedna slečna vlastně šla jinačím chodem, takže nemusela stát tu velkou řadu, takže si myslím, že bychom to mohli taky vyzkoušet a dávám tip, jestli to opravdu funguje. Já nevím, jestli vidíte, ale za náma je Eiffelovka. Mám z toho takovou radost, že jsme tady spolu, protože do Paříže jsem se vždycky chtěla podívat, ale nikdy nebyla vhodná chvíle. A teď tady jsme a je to geniální a zítra budeme mít tak 30 stupňů, takže se na to mega těším. Já tomu nemůžu uvěřit, že jsme v Paříži, reálně zítra máme výročí, budeme spolu 2 roky. Proto mě sem Kaň Miguel vzal a nedávno jsem točila story time, jak jsem ho potkala na Maltě, jak jsem se do něho zamilovala a teď jsme spolu tady, je to mega crazy. Ahoj všichni, já vás zdravím z Paříže. Každopádně jsme před Louvrem a chceme jít dovnitř, ale je tam extrémní řada. Vidíte, kolik lidí tam je. A nechce se nám tam čekat, takže jsem udělala na TikToku jeden lifehack, jak se dostat přímo sem, bez toho, aniž byste čekali tuhle řadu. Tady už vidíte nadšenýho Miguela a měli bychom jít přímo přesně tam. Tam mají být nějaké schody, přes které byste se měli dostat dovnitř. A nečekat tak třeba 2hodinovou řadu.
Zkusíme to nejdřív z pravé strany, možná, že ty schody už jsou tady. Ano, to vypadá nadějně. První reakce? Co? Možná, že by... Dáváme si ještě takovýhle rychlej snack a potom pokročíme do muzea a už se nemůžu dočkat. Třeba tady je mega moc lidí u obrazu Mona Lisy. Ach jo, tady je strašně malý prostor na to. My jsme blázně, ale my fakt milujeme poké, takže i v Paříži jsme se zašli na poké a tohle vypadá úplně luxusně. Právě jsme přišli na hotel a vypadá strašně krásně, to jsem vám vlastně minule zapomněla říct, že to tady je strašně tak jako cozy. A je to fajn, takže uvidíme, jak bude vypadat pokoj. Takže vítejte v našem mini pokojíčku s výhledem do města. No, nic extra, ale je to pořád výhled. Prostě to je tak příjemný pokoj, strašně krásný, cute. Mega je tam v trenkách, super. A teď se kouknem. Takové maličké koupelny. Tadadá, nádherná. My teďka počulujeme, já si totiž potřebuji ještě něco vyřídit skrz YouTube a potom opět půjdeme do města. Dneska byl velice náročný a dlouhý den, se právě vrátili, byli jsme na Véči, obešli jsme si ještě noční Paříž, ale nechtěla jsem tahat svou kameru, protože je fakt těžká, takže jsem ji nechala tady, půjdeme se umýt, vyspinkat a zítra pokračujeme. Dobré ráno, musela jsem si vzít Miguelový tričko, protože jsem zapomněla prostě věci na převlečení a mám normálně do města. Já se teďka půjdu nějak zkulturnit a potom půjdeme na snídaně. Já se prostě divím, že ten Miguel se mě někdy jako poránu lekne. Miguel teďka půjde do sprchy, dobré ráno. Dobré ráno. Všichni. Jo, tu se jen kameraman. Všichni. Dobré ráno. Takže já už jsem se oblíkla a jdeme na snídaní asi tak 11 hodin, ale to nevadí. Co se to děje, do prčic? Ježišimaria. Za chvíli budeme na snídaně a já se vám strašně těším, že miluju snídaně. Právě mě Miguel zavedl do kavárny, kterou jako vybral a koukejte, jaká je řada před náma. A jinak tohle je jedna z nejlepších kaváren tady ve Francii, takže pokud tady budete, tak si budete muset vystát takovou 40-minutovou řadu, ale myslím si, že to bude stát opravdu za to. Už nám přinesli snídaní. Koukejte, jak to vypadá. Reálně tohle je už náš obě. Protože jako já budu jíst až snad večer. Koukejte, jak velikánský to je. Všechno, fakt jako všechno, ale toho bylo strašně moc. A já se z těch ulic tady zblázním, to je tak strašně nádherný. A máme tady 30 stupňů, což je nejlepší. A někdo mi pod videem napsal, že já jsem tam mluvila, myslím, že v Madridu, když jsme byli, tak jsem říkala, že jsem nikdy nezažila větší horko jak 30 stupňů, 34, ale to bylo třeba v jednu hodinu ráno, my jsme měli v Madridu 34 stupňů. Jinak, já nevím, ve dne jsme měli 40. Notre Dame je zase v rekonstrukci, mně připadá, že celá Paříž jako je v rekonstrukci. Notre Dame de Paris je en construction. Ach jo. Thank you.
víte, co je funny, taky, že nikdy jsem nepotkala tolik Čechů, jak právě v Paříži. Miguel si dal zmrzlinku. Víte co, já mám problém, já jsem potřeba jít na záchod a museli jsme si zajít do jináčí kavárny, restaurace, protože tam neměli papír, nic, ty záchody byly úplně disgusting, takže jsem musela jít pro další kavárničky na nějaký pítě, abych mohla jít na záchod. Pojď, dance, lovi, dance, lovi, dance, dance, dance. Ježiši, jej! How are you going, Kristi? Kdo mě sleduje na Hero Hero, kde jsem mega otevřená, tak víte, že já se dokážu bavit úplně o všem a teď vám můžu říct, že jsem si zapomněla vzít tampon a mám menstruaci. Takže nechtějte vidět, co se stalo, takže jdeme teďka do lékárny. Tento brand jsem nikdy neviděla a vypadá to strašně krásně, takže ho jdu vyzkoušet. My love, what are you doing? Teď mě to málo vypadlo všechno na zem. Vítejte v reálném životě Kristýně Strakové. No, I'm waiting here for the drinks because Kristina wanted to go to the toilet and she needed like the that she can go in. Mě se v Mekáči na záchodech ukončila. Moc hezký, Kristi. Strašně nádherný, fakt moc. Teď jsme málem srazili jednu paní kamerou, každopádně asi za 15 minut budeme metrem u Eiffelovky. Už jsme nastoupili do správního metra a tak za 5 minut budeme u Eiffelovky. Tadá! Ano, stejně jako vy, já tomu nemůžu to teďka uvěřit. Miguel mě teda požádal o civil partnership, což neexistuje v Česku, existuje to jenom v Lucembursku, ještě vím ve Francii, možná ještě v okolních státech, ale je to každopádně mega hustý, úplně se tam nahoře rozbrečela, mega cute a miluju to. A určitě si pamatujete, jak jsem natáčela to video, když jsem se zamilovala na Maltě, takový ten story time o tom, jak jsem vykládala, jak jsme se potkali s Miguelem. A najednou jsem se tak jako kolem sebe rozhlídla. Vidím přede mnou prostě kluka, který se mi strašně líbil. Už to budou 2 roky, dva roky a půl přesně, když jsem byla na jazykovém pobytu na Maltě a najednou se stane tohle. Nechápu to. Jsme právě v restauraci, hned vedle Eiffelovky. Určitě vám hodím název této restaurace. Měli jsme jenom 10 minut na to, aby jsme se nějak zkulturnili, takže jsme se šli vysprchovat. Já jsem si dala jenom mrtěnku, trochu bronzoru a šlo se do taxíku. Takže máme tady náš předkrm, tohle jsou kalamáry, vypadá to nádherně s pečivem a tohle je losos. Včera to bylo opravdu nádherný, jsme měli krásnou romantickou večeři pod Eiffelovkou, potom jsme se šli ještě projít a bylo to opravdu krásný a nechali jsme si ten čas pro sebe a moc nic už jsem nenatáčela. Každopádně to, co se včera stalo na Eiffelovce, já nemám slov, strašně romantický, jako z pohádky. Já jsem romantička, takže vlastně takhle ve snu jsem si to nějak tak jako představovala. Bylo to intimní, byli jsme tam, nechci říct jenom my dva, protože tam bylo spoustu dalších lidí, ale bylo to bez kamery a nikdy prostě ta kamera hold nemůže být úplně všude a některé věci si prostě dva musí říct jenom z očí do očí. Mám radost! Mimochodem, teďka jdeme na, doufám, že zase úžasnou snídaňku. Akorát zase všude musíte skoro čekat, pokud je to nějaká třeba vyhlášenější kavárna. Jsme právě ve fotobuňce a jdeme se mi fotit a Miguel je mega nadšený.
co neuděláme pro fotoshooting a video. Jak se odsud mám dostat? Můžete mi to vysvětlit? Strašně plno aut. Já se bojím. Až to uvidí moje mamka, ta mě zabije. Jak moc víc to může být romantický než s kytičkama u Eiffelovky? Já mám toho nejlepšího kluka na světě, chápete to? Mám toho nejlepšího kluka na světě. Dali jsme si konečně makronky. Zrá, jak budou chutnat. Dobrý. Já mám pistácie a to fakt chutná jako pistácie. Fakt výborný. No ale třeba tohle. Koukejte na tu wafly s Eiffelovkou. Nebo s Eiffelovkou. Wafly jako Eiffelovka. Právě jsme na jedné z nejslavnějších ulic tady v Paříži. Fakt jako já už dneska nemůžu, jsem tak strašně unavená, protože jsme prošli snad celou Paříž opět. A úplně mě bolejí nohy, mám puchyře úplně všude. A teďka jsme před naším hotelem, jdeme si pro zavazadla a jedeme na hlavní nádraž. Jo, back home, Christ. Back homekova. Jo. Strašně, ne? Zítra ráno, jo, čest, do práce. Čest na ráno. Šest. Čest ráno. V ráno. V ráno. V ráno. Šest ráno, sorry, šest ráno, just šest ráno. Čest ráno. Mm-hmm. You should teach me, you know how to do it. Nic, I have to wake up and then I have to go to work. Strasný. Strašně malá. A Miguel nevyčistil objektiv, takže lepší. Čau, mějte se krásně. Bylo to s váma krásný spolu sdílet tyto zážitky. Čau.